jedem. <laughs> Známa znělka. Tak, znělka dozněla, je tu další díl na Vyáku. Tentokrát nahrávám zase v Nedamově, jako před rokem. A mám skvělého hosta, na kterého jsem se potěšil, Davida Sokolovského. Ahoj, Davida. Ahoj, Igi. Sklonuje se to vlastně Sokolovský, Davida Sokolovského, nebo řekla bys spíš Sokolovský? Skloňuješ. Skloňuje se to někdo. A... Málo kdo řekne Sokolovský. Polský, já mám polský jméno. Po, po kom? Po tátovi. Po tátovi. Tá, byl, byl Polák. Protože k tobě se samozřejmě váže taková indiánská přezdívka, že on neznámý polský závodník. Eh, jak z komu vlastně přišel? Pro Je, ty, co to neznají, tu historku. <laughs> tak k tomu se dostaneme. Orviskap, že jo? Orvis Dobře, Dobrý, tak to probereme teda během Orvis Cupu. vrátíme se k tomu ještě. No a proč jsme vlastně na Nedamově, nebo v Nedamově? No, tak asi protože včera. Nedamovská pipikovská muška, tady s Pavlem Čapkem pořádáme tenhle závod. Který ročník to vlastně byl? No. <laughs> Já Hele. jsem, no, takový pátý. Pátý, pátý mm -hmm. no. Ale vlastně Spolo vy to Podle byláte... výsledků, protože vím, že jsme byli dvaká první, druhý, třetí. No, teď jsi, jsi trošku naběhl. Devátý, a tak... dvacátý, no. <laughs> Teď musíš říct, jak to dopadlo včera. No včera to bylo trošku jako smutnější, ten los vás jako moc nepodržel, ale uh... Pavel už to šel zkoušet teďka vlastně v neděli po závodě, takže analýza bude jako detailní a příští týden v Jestřevici budete zase v plné síle, že jo? Je to tak. Musí se to sejít, když víš. <laughs> no a jezdíte sem třeba jako trénovat před těma závodama? Jo, jo, to je naše taková domácí tréninková voda. Máme tady Nedamov, Kunratice, takový větší soukromý revíry s pstruhama, kde můžeme být celý rok a máme to 20 km. A Kunratice jsou tam, jak jsme dovedl na tu 85-ku? Jo, jo, jo na tu štiku. Mhm bylo perfektní. No a uh, jak to máte daleko tady? Třeba 25. Vůbec, 20. Mm -hmm. Kousek. No, ale vy tady vlastně nemáte nějak, nějakou rozumnou pstruhovku, ne? Prostě jako, myslím, tekoucí. Malý, malý říčky, jako chybí nám tady, jo, na ohři to mám 120 km, jo, ale takže dostu. takový, jakoby, menší potůčky pstruhový tady máme, zarostlý, jo, ale jo. je to bída. No, protože jako vy jste jako velcí specialisti na to jezero, ta řeka trošičku ještě pokulhává, ale já si myslím, že to do té reprezentace dotlačíte. Já, takovouhle nálepku opravdu máme dlouho. Boju s tím, nemyslím, a jo, ale je to tak, výsledky o tom jsou. Jo, prostě jo tak jako ty jezera máte. Nevíc jako... máme poháru opravdu z jezer a asi to tak je, jako jsme měli tady svátku, jihlávku za barákem, tak, tak prostě taky chytáme ty početky. To čáčky je jednoho za druhým. Na, dru ale, na no. druhou stranu, ale prostě chytáte první ligu, že jo? No. No, takže prostě musíte jako mít i na řece výsledky, takže uh, prostě z té divize a druhé ligy jste postoupili až do první, takže nemůže ta řeka být úplně špatná. Takže je to tak, fajn. Tak, tak hele, pojďme to, pojďme to vzít od začátku. Uh, trošku prostě mě určitě Luboš řekne, že jsem si vás měl víc namazat prostě jako po tom včerejším výsledku. I když náš výsledek, my jsme byli osmi, takže to taky nebyla úplně jako obhajoba, protože oni jsme vlastně se sešli na pódiu. Že? Jo, je to taky to štengrování. <laughs> Ale máme to. A rád. říkám, Luboš chce vyhrávat s rouháním a to je nejvíc. To je prostě to je jiný level. <laughs> <laughs> to, je, to, je, pravda. No? Jako já, já, už jsem právě taky taková ta stará škola, že to nechci zakřiknout, mm. že prostě nejdu do té konfrontace jako a ne, ne, nerad prostě něco vám jako hmm. jo, ale on prostě do toho jde po hlavě pořád. I když taky už není žádný spring no už taky není zrovna mladioch, jako že jo, že je to otec od rodiny. A tak, hele, David Sokolovský, máme tě představenýho, takovej základní hmm. uvolnění, protože David trošku měl jako nervozitu, že prostě za 15 minut budeme odcházet, jako jo. Ale s tebou je těch to témat se... strašně moc, jako jo. To může stát. <laughs> no, a jak David vlastně začal chytat? Když to vezmeme úplně teda od počátku, jestli uh, Tatínek Polák uh, byl rybář nebo někdo v rodině, nebo si snašel cestu sám. Jo, byl takový rybář, ale nikdy nebo dlouho neměl rybářský lístek, povolenku. <laughs> jo, takže tam někde v Polsku, pak přišel jsem za prací, a já asi nějaká druhá, třetí třída, takový ty vesnické rybníčky, bez povolenky, nebyla potřeba. Takže mě jako naučil nějaký splávek, navázat háček a to mi hrozně dlouho stačilo. Takže takhle, no. Jo. A, a potom samozřejmě logicky muselo se to posunout dál, takže nějaký rybářský kroušek byl? Naši se rozvedli, takže jsem se podstěhoval o pár mm, kilometrů dál, mm -hmm. nastoupil jsem si pěkně na ty revíry a v té době Měl být jeden prut a ještě prosit o to hlídání. Jo, vlastně, jo. To je. Tak, jo, jestli mě polídáte, pane rybáři, Jasně. jo, jo, můžeš. No, tak to vůbec, jsem si šel do rohu, tady to je pěkný a tady budu a koukali na mě a, no, ty nepotřebuješ hlídat, jo, a kde máš povolenku, říkám, nemám na co, nepotřebuju. No, tak říkám, no, to, jo, to prostě musíš, tak a říkám, a jak, no, musíš do kroužku, no, tak jsem absolvoval ten kroužek, papíry nějaký rybářský i tábor byl, no, takže... Uh -huh. A byl, byl nějaký jako výrazná osobnost prostě v tom kroužku, která prostě tě třeba někam posunula, nebo no. uh, prostě jsi to brali jenom jako nutný zlo, že musíš mít ty papíry? No tak jako malého kluka mě to posunulo, že trošku mi rozšířili ten obzor, že není jenom splávek, chytá se i na těžko, tak, <laughs> takže mi to ty kluci třeba, nebo starší kluci pomohli navázat, nebo ukázali, jak se to dělá. No a pak už jsem si jakoby vystačil sám, no. Tam já mám problém, že mě baví všechno, jak ve sportu, tak v rybách. Já prostě jsem si neuměl nikdy vybrat i později, jestli chytat splávek, položenou, přívlač. A tak jsem to měl i ve sportu, takže i v novém boru... A počkej, bolu, a počkej, počkej, a co jsi dělal za sporty? To mě jako malý dítě, začal jsem fotbalem, pak jsem hodně vyrost, tak jsem hrál basket docela dlouho. No. A, a když hrál basket, zapichoval jsi? To byl můj vždycky strašný sen, víš, prostě jako... Hm, Tennisákem. Zas... tenisákem. Tenisákem, <laughs> tenisákem. <laughs> nic ne. ne. Jako na obroučku oběma jsem doskočil, ale nezasmečoval jsem. Jo, jo já jsem... my jsme když se dávno pracovali v Rakousku, tam se dal ten koš trošku jako stáhnout dolů. Já, no. Tak jsem si to tak jako dal na doraz a... jo, jo. To byl můj sen, ale uh, nikdy samozřejmě jsem toho nedosáhl. No a basket, fotbal a ještě něco? Ale jako... Vrcholově teda jako nějak jako. Nebo no basket částečně. jsem hrál nějakou, by tady krajskou ligu, uh -huh. ale pak už jenom. Jako, jako koníček. Jo, jen jo. Tak s chlapama. Že jo? Prostě tam dojde do těch 18 a buď si někdo někam vybere, anebo končíš. Jasně, Takže pak seme, jsem jo. to dělal pro zábu. Jo. A jak se to slučovalo třeba s, s tím rybařením? Protože to je taky jako docela časově náročný. Říkám, já jsem... <laughs> dělal všechno prostě. no. Pak no, ještě nějaký hm, tenis, hokej, kolo. Je, je jako pravda, že, že já to prostě mám jako... Hm, u konkrétně docela striktně daný, že prostě mám fakt jenom muškařské vybavení a strašně se bojím. Já jsem domluvený s Pepikem Konopáskem, že prostě mě ukáže plavačku, jsou domluvený na feeder prostě s jinačím kámošem jo, prostě a strašně se bojím, jo, že se mi to zalíbí. A potom prostě už jenom nejde ani o peníze, ale jde o ten čas. Jo, prostě ten je limitovaný a prostě radši, radši pořád muškařím víc. Jako, jo. A ty, ty vlastně aj vláčíš, Jo. Ale hlavně seš taky kaproláska, že jo? Taky. Jo. To je opravdu velký koníček, ale já to beru jako, jako odpočinek, jako skoro takový životní styl. Buď tu loď nebo bivak, někde bejt týden, den, sluníčko, odpočinek, uvařit si něco k jídlu, uvařit si kafičko. <laughs> já tomu říkám kemping s náplní jako, jo, jo, prostě jo. Jako s programem. Jo? protože já jako se těším strašně teďka na IBC že jednou s bráchou jako jo. A je pravda, že ta uh, muškařská komunita jako je, je samozřejmě fajn, závodnická, známe se to, ale nikdy jsem neměl tolik reakcí na nějaký video nebo na nějaké fotky, jak když jsem byl loni na prostě balatonu, hmm. tak mě psali i muškaři, takový obožívelníci, jak se ty, jo, prostě Jarda Adam, mladý, jo, prostě to musí být fantastický, jo, posílej víc. A potom lidi, který jsem vůbec neznal, hmm. tak mě psali, jo, to, to, je super, dělej víc, jako obsahu, jo, prostě, že ti kapraři jsou taková, jako, samozřejmě větší komunita, a taková jako mě připadne i přátelštější, jako jo, že prostě mně to totiž jako uh, připadne, že jak vy sedíte, nahodíte, jo, nebo prostě nav zavezete, tak potom čučíte do těch, telefonů nebo si vaříte a máte víc času. U toho muškaření to i toto dělat samozřejmě nemůžeš. Jako jo. Je to tak? No a uh, kdy teda jako přišlo, pro co jsme tady, jako muškaření? Protože to možná přišlo trošku později, ne? Později, já právě bojoval, hodně jsem chodil i na závody, nikdy jsem nechytal nějakou ligu plavaný nebo tak, ale takový ty okolní gulášové závody, mm -hmm. prostě jsem vyhrával tady po okolí. Takže teď jsem neviděl opravdu splávek, položená, pak začal feeder, taky mě to hrozně bavilo. Plno závodu tak okolo jsem vyhrál, ale začal jsem i mít potom někdy třeba v 18 strovku, mm -hmm. takže jsem začal vláčet takže jsem nějaký vaškovky, přívlač, je dobrý, až pak třeba tady vlastně náš hospodář z svazů v Novém Boru, mm -hmm. Lubor Spálenský, mě ukázal jako nějaký muškaření, koupil mi první prut, nebo nějak jsem si to s ním zkusil nejdřív, že yeah. říkám, já ja, to musím, to se mi líbí, to prostě to neznám, to se musím naučit. A hlavně takový styl, co se mi opravdu líbí, prostě ta řeka, dřív rybník, stoják, jo, tak rybičky dobrý, ale tady teče řeka, že jo, a tak, prostě pstruzy sbíraj. Dřív, co si budeme povídat, opravdu ty, ty, řeky byly jednou takové. teď hmm. je polovička té vody, co bejvávalo, ty pstruzy, když se prostě vzpomenu těch potočáků velikánských a v kusu, prostě ty řeky byly plný ryb i tady prostě, takže hmm. to byla jako nádhera. No, tak mě, vím, že mi pořídil nějaký pětkový prut, pětkovou šnůru. To byl standard v té době, no. A, a, a začalo to, no. <laughs> no a, a z, prostě jako muškaření je samozřejmě atypicky tím svým nahazováním, tak to tě naučil ten Lubor, nebo prostě? Barka Měl... mi to ukázal, ale je zajímavý, občas taky i teď někoho učím chytat. Nějaký kamarádi přijdou za mnou, hele, jak to a to. Jaký jsou v tom rozdíl? Někdo se to naučí hned, to nahazování, a někdo... Hmm půl roce prostě, je, je to na přes ruku. A... No my to známe. Z no, může, je, je, jako, no, takže jo. za mě jsem se to naučil docela rychle. Jo, jo. A teď v zarostlých potučkách, tak nějak pod větve a tak nějak jako chytat a nahazovat, tak to bylo dobrý. No. Hmm. A třeba třeba když vlastně vezmeš ty svoje znalosti z toho, z toho chytání muška a nebo teda uh, položená a splávek, přenesl jsi třeba něco z toho a i do toho muškaření. Když to takhle zpětně můžeš jako vyhodnotit? To nevím, to se asi ne. nedá říct. Spíš jako, že poznáš takový ty místa pěkný, pak jo. poznáváš i na řece, říkáš, tady by mohly stát ty ryby, tady by byly. Takže spíš čte, čtení vody. Čtení jako, vody jako, asi jo, takhle. Jo, jo, no. jo, jo. Samozřejmě mimo obstrovka, obstrovka řekají něco jiného, ale mám ten pocit, že jako člověk se čte tu vodu nebo čte tu přírodu a, okay. a ty místa. No. no a nedílnou součástí muškaření je vázání mušek. Uh, vím, že vy jako vyvíjíte tady s čapounem prostě jako různý, speciální jako jezerní mužky, je mě jasný, jasný že i říční. No a jak to bylo za začátkem jako toho vázání? Tak asi ze začátku ten lubor, tak taky ty základy, prostě ty rudořitky, že jo? nějaká jepička, chrostík. Takže takový byly základy, ono se nějaký ty internety a takovéhle věci už tu dobu, takže, ale Hrozně jsem čerpal z rybářství článků a takový prostě, no. takže pomoličku a jistě jsem si věděl, že se to nedá nějak moc někde koupit, že musím mm -hmm. sám, takže. A ty, jsem se snažil něco čmodrchat. A ty začal jsi jako, když si to časově jako někam zařadíme, tak v devadesátkách nebo v osmdesátkách? No spíš v devadesátkách. No, no kvůli materiálu, protože vlastně, prostě, no. když mě někdo řekne, že prostě začal v 70 sedmdesátkách, osmdesátkách, tak prostě jako většinou měl problémy sehnat háčky, bobiny nebyly to, takže v těch devadesátkách už tady už s tímto problémem nebyly. Byly nějaké speciálky, že se to dalo i koupit, tak hlavně i prut a šňůra, taková normální. Takže už asi jsem byl v té době, kdy už jako se to začínalo tady rozjíždět, i ta muškařina v krámech, v obchodu. Mm -hmm. mm. No a potom vlastně další skok je prostě z té muškařiny se dostat k závodění. No a závodění, uh, ty jsi měl vyzkoušený prostě kaprský, jo, a, ale to je prostě úplně jiná komunita vlastně, jo. Tak jak jsi se dostal tady k tomu? Taky Lubor? No, ne, ne, to už ne. My jsme se nějak kamarádi se stěhovali do jedné vesnice. A všichni jsme měli vše stejný zájem. My jsme všichni hráli hokej, hráli jsme tenis a jezdili na ryby. Hodně jsme začali jezdit do Švédska, tam jsem byl třeba desetkrát. Mm -hmm. To, když jsme odjeli do Švédska, tak ve vesnice nebyl, ve vesnice nebyl jediný chlap. Tyjo. nebyl život. No, to se divím, že nám to prošlo, protože všichni jsme měli malé děti a je to daleko, že jo, tam být tam týden a z toho být dva půl dne na cestě, tak si to člověk neužije. Tak jsme si naordinovali 14 dnů vždycky a tyjo, tak, tak. Prošlo to. Prošlo to. a s touhle partou vlastně jsme taky hodně muškařili, přívlač muška a pak se objevila polička. Jo, Asi to byl, to první, byl můj, pro lidi, první jako. můj, závod byl na police. Hmm. Takže ještě jsme tam volali, přijďte, co potřebujete, jako já musím něco být, ne, přijďte, maximálně, co se vám stane, nevyhrajete. No. <laughs> No je je pravda, že polička vlastně tady to jezerní závodění u nás de facto rozjela. Jako jo. Určitě, jo. A ve velkým, a to svého času tam jezdili fakt jako stovky lidí. Jo, jako jo. Jo. To poprvé jsem viděl, že mě někdo stoján, čtyři pruty, <laughs> intermídu, říkám, co to je. No, to, a, to je z dálky a z loubky, víš, čtyři ryby. A já tam pětkovou šňůrou si tam šmrdoval. Plvku. no, no, ploucí. No, ale třeba jsem byl pátý, sedmý, když tam bylo těch. 450 lidí a chytalo se na třech rybníkách. Říkám, to, to není Ale No, tam... <laughs> a, ale oni byli samozřejmě hotoví z toho, že to přitáhnou z dálky pod nohy a já jsem to na nějaký hang tam jako pocukával. No, takže to odstartovalo asi, první závod byla polička. polička. No, tak oni začali vlastně na přelomu, bych řekl, tisíciletí někdy tam v té době. E, pro mě to byl taky mimochodem teda jeden z prvních závodů, jako jo, že prostě mm. tam jsem, ale... E, tam vím, že jsem jako první rybu, kterou jsem zdolával během závodu, větší, protože v té době tam byly ho, padesátky, jako se chytají takový. Mm -hmm. Tak jsem pro ně zabrodil. <laughs> že jsem pak plesl do vody vzadu u keříku. Jako jo, že jsem se bál, že o ně přijdu. Ale... No, jako... no a, a říkáš kamarádi, a tam už teda jel s nějakýma jinýma kamarádama jako s muškařama? Už jste se dali dohromady tady s tou vaší uh, partičkou, uh, do které počítám samozřejmě prostě Pavla Čapka, Ondru Granáta, uh, Turka, jinak zvaného Martina Kočího, že jo? No, to byla jiná partička, takhle takový začínající prostě muškaři jako já. Začalo to tady na Pstruhovkách v tom Švédsku, pak mm -hmm. no, ta polička, pak jsme zjistili, že jsou i sedmičky pruty a že jsou i nějaký intermídy a že tím teda hodím daleko, no tak jsme si nakoupili něco, nějaký proutky a tak postupně se to no rozjíždělo. A, no a jak se dostal vlastně tady k té partě, za kterou teďka vlastně chytáš ligu a chytáte dvojice s, s Čapínem, jo, prostě vy jste taky takový siamský dvojčata teďka. <laughs> jo, jo. To bylo ještě prostě Předtím jiná parta právě, že jsme si řekli asi ten zlom vlastně, Orviskap. Jo. A tak jsme tam jeli... No, ještě teda na myšlenku. Orviska byl svýho času velký závod v Praze, ano. podporovaný prostě magistrátem, chytalo se mezi Národním divadlem a Lávkou. Opravdu fantastický, Neskutečný. neskutečný závod prostě už jenom tím prostředím. Že chytáš v centru prostě starého města. Je prostě fakt jako nádherný. Situovaný vlastně, to bylo na Střelecký ostrov. Tam byl vlastně takový jako fish festival. Nasadilo se spousta ryb. Koupilo se spousta lodí. A vlastně bylo, já nevím, kolik asi pět ročníků, potom to tak nějak jako umřelo, ale uh, jako za mě to byla povedená akce, a hlavně to byla taková jako propagace prostě muškaření všeobecně. Takže, Orvis <laughs> Cup? Já si se omlouvám, že moc jako věcí si nepamatuju, datum je roky a tak dále, ale to je jediný, co vím, že byl 2,7, takhle, 2,6 jsem tam asi byl, se zúčastnit, pokouknul jsem to trošku, nějaký ryby jsem nachytal a nevím, jak jsem ani dopadl, ale 2,7 jsem to vyhrál. To už jsme prostě věděli, že máme takovýhle jakoby svoje mušky, nějaký takový, kterým věříme. Vysazení dluháci berou na tyhle, na tyhle. Hodně jsem čerpal, musím taky říct, z lexikonu, mužskářského knížky. Mm -hmm. Tam už byly tohle je na poličku, a tohle je na vysazený duháky a tohle na ochytaný duháky, tak tam jsem měl vlastně asi velký základ. Jako... A to byla tak, taková ta klasická modrá knížka ano, ano. Od, od Václava Hlišky. Tak, tak, jo, tak. Jo, tak. Jo, jo. Takže to byl takový ten můj základ. A už delší dobu jsme prostě s tím pracovali, že jsme už měli takový své mušky, kterým věříme. A, a mluvíš pořád v číslem. čísle. Máme, měli jsme. Mhm, tak myslím tu naší partu. A to byl kdo teda? k tomu se asi dostanu. Tím, že se to nějakým způsobem vyhrálo, že jo, ta historka, neznámý polský závodník, sežente překladatele, budete ochoten mluvit média, změní se vám svět a takovýhle věci, jo, tak, ale prostě. Jak člověk tak ještě nebyl tak jakoby nervózní z toho, že tři kola dobrý a jedno kolo se povede, je to tam. Byla to taková sranda pořád. Jo, je. Jo. Ta, ale věděli jsme, že ryby jsou tam pod jezem, pak jsou tam nad jezem, tak jsme už jako jsem si poznal, kde ty ryby by mohly být. Takže prostě, i když tam byla veliká presti, všichni tam byli, jo. Jo, jak jsem dědicí, z časopisu a teď poznáváš ty reprezentanty, teď vedle nich stojí, to je dobrý den. <laughs> jo. Tondou Peškem jsem se nech fotil, protože jsem o ní četl. a Teď stojím vedle něj, teď vedle něj závodím, Jasně. tak na police, jak tady, že Tam byla reprezentace všelijaká, česká, hmm. jo, cizinci, byl to prestižní závod, no určitě. A tady tu hlášku vlastně, když ty jsi to vyhrál, že David Sokolovský, neznámý polský závodník, kdo to říkal? Někdo v zákulisí. No, jako no, nějaký tady? ty média, jo, pořadatelé. <laughs> to, to vyhrál neznámý polský závodník, jak je to možný, prostě sežente překladatele, jste ochoten prostě do médií, prostě televize, noviny, teď se vám změní svět, tak jsem se tomu smál, ale ve finále trošku jo, že mě to změnilo, tak jsem si říkal, tak asi můžu závodit, ne, mě to baví, vlastně výsledek, výsledek, vý, výsledek mám. výsledek mám, tak co potřebuju? Takže tady vedle nás, vedle mojí vesnice bydlí Pepa Zahrádka, to je doteď to byl vlastně trenér reprezentace přívače z lodě a furt se motá někde v rybářském svazu, takhle na, na té rybolovní prostě nějakým odboru. Jasně. Tak co k tomu potřebuju? Seženci, tři lidi. A pojď do divize. Udělej si, si průkazku a začněte krajem. Tady se dlouho traduje, že jedna řeka, jedno je Kraj. Tak, to tak, máte, tak jak si tu někdo odsouhlasil, Občas někdo má jiný názor, tak se sejde 20 lidí a chcete dvě řeky, dvě jezera, jedno jedno, tak většinou každý je jedno jedno. Jo, jo. Tak jsem si sehnal ty mý. To, to moje první družstvo. Začali jsme si říkat mužský klub Polevsko, MK Polevsko, Jaromír Roušek a, a Ahleš Polma. Aha. Začali jsme byli tři. V tom kraji a divizi asi stačí tři. A když se někam postoupí, asi do druhé ligy už je potřeba čtyři, si myslím. To se změnilo někdy, já nevím, jo, prostě potom, když se začal ten systém závodník rozhočí, tak se to jako posunulo ze třech na čtyři, no, to já taky nevím přesně, kdy to bylo. A tam už si pamatuju, vlastně to byly ty kunratice, jak jsme byli spolu na těch štikách, tam byla kraj a poprvé jsme tam my, přišli my, MK Polevsko, Ahoj, a už úplně pak jsem viděl ty obliče třeba Ondry Granáte, Venca Peška, když prostě e, přijdou noví lidi a my jsme všichni dělali jedničky na těch chyserech. My jsme sporo neuměli nic jiného, než chytat prostě duháky, jo. jo? Na Ohři jsme jezdili na řeku, ale to prostě jsme neuměli moc streamera, něco jako tyhle už jsme tam tahali, ale občas to chtěli, občas ne. Pak jsme čekali do večera s nějakou dlouhou nymfou, do francouz nebyl, dokud nezačali sbírat ryby začali sbírat ryby. Prostě ta hoře je taky těžká, jo? Ale, ale, jako měli jsme to daleko. Tady ty menší říčky, potoky, plných potočáčků, to, to bylo jako relativně lehký, ale tím, jak jsme jezdili hodně na poličku, hodně do Švédska, hodně prostě jsme chytali duháky na jezerech, tak jsme přišli sem na první kraj v životě. Švýcpic. všichni jedničky, okýdle oči. No. A tam jsme se s kamarádili s Chomutovákama, vlastně s Ondrou a tak. Takže tam začalo jako naše kamarádství, začal Ondra mi asi hodně dal, Ondra. Jo, jo. On jak je na, na, kluky jak na Oři, prostě takhle, takhle. Mušky, jak to vázat. Ještě takový to vázání mušek, chytání v řece a to tak hodně nám hmm. prostě pomohlo. Tak se, to byli taky naši partiáci, My, když jsme pak to vzali hopem, že prostě opravdu kraj divize hned v druhé lize. každý hmm. pomalu s jedním prutem, nic jsme nevěděli. A ta moje parta to polevsko to brali tak jako srandovně výlety, prostě pivko, užít si to, pomohlo do dvou do rána. Já jsme byli třeba někde na Otavě, kde jsme v tu říku jsme v životě neviděli. My jsme tam přijeli pátek večer, hospoda, pivko, ráno všichni tu, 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 odjeli, my jsme ani nevěděli, kde je řeka, jak vypadá, co tam budeme dělat. O, o, Ondro, Ondro, kam máme je? No to tady dolů a doleva přejedete k řece. A ještě to bylo ta logistika, že jo, čtyři lidi v jednom autě, teď dva tam, dva na jiný sektor, teď už pět minut běžíš, děláš rozhodčího nebo chytáš, já nemám podběrák. A tak, no, to srandy byly. Takže vždycky jsme, no, nakoukli do druhé ligy. No, počkej, a to bylo ještě M, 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 MK Polevsko. Takže, jo, tak ještě tak, jako, že, jo. A jo. koho jste měli čtvrtýho teda už? Potom jsme přibrali mm, Tondu Andrle. Tondu and mm, To jsou Motali se Takhle je, je, kolem ty poličky. Ty jména ty jméno, ty jméno jo, znám, jo, jako jo. vím, že jsem je zanášel kdysi dávno do žebříčku, taky jako s mm, no, bodíkama prostě. Jako no. takže, takže, takhle jsme byli ve čtyřech, nakoukli do druhé ligy, tam jsme poznali, že mám hodně toho ještě chybí, tak zase zpátky dolů. Asi dvakrát jsme takhle postoupili do druhé ligy, ale v dnešní době je prostě se na čtyři lidi tady ve okolí, prostě, který se tomu chtějí hodně věnovat, vázat, chytat, trénovat, je docela problém. Čtyři lidi už jako sehnat ve okolí je prostě problém. No. Tak, mm, mm. Tak tak, takže že... ten nemohl, jeden to nějak se mu nechtělo už, a když nejde tenhle, tak já taky ne, takže se to jako rozpadlo. V tu chvilku nějak v Chomutově odešel Tomáš Bejček, nějakým divným způsobem, mm. a tím, že jsme se hodně kamarádili s Chomutovákama, tak, tak on tam řekl, počítá za nás. Pojď jo, Jo, jo. Mm. Takže takže mi hodil laso, byl jsem za to rád, protože se tomu věnovali, byli jsme dobrý kamarádi, takže prostě asi od té doby jsem zachomutov. Ok, a kdy tam přibyl prostě Čapíno? Čapíno? Protože, tak jak chytá s vámi? Letos. Letos než jako, jo? No. A jo, a jo. Vy spolu chytáte vlastně tedy jenom jezero? A on s vámi nechytal ještě řeku nikdy? Ne. A jo, tak Jednou se, jo. v loni, nebo... Tak to... Jednou jsem ho nechal jedno kolo chytat za sebe, jakože jakoby takový náhradník. Jo, jo břehovej, jako, jak se říká. Bylo mu to nějak, a... slíbeno, že, nějak, že jedno kolo si odchytá. Jo. Byl takový náhradník, ano, ale chytal snad jenom jedno kolo, někde na Svratce, a letos je jako v základní čtyřce. Jo, a základní čtyřka je teda neznámý polský závodník, Cápek, Ondra Grana, Granat? A teď Patrik Matějka. Jo, Patrik, jako, jo. Protože jsem si že Turek, Turek chce pohlež, chodit, jo. ale nechce za družstvo, chce být sám za sebe. Prostě kdy chce, jak chce. Jo, jo. Na závody si bude chodit, jaký ne, on chce, nezávisle. Nezávisle, jasný, tak. Jasný, jako. Jo, tak on už na místnosti světa byl, že takže jo? Jako. Je to škoda chytá skvěle. jako jo, jo, jasně. Prostě, ale prostě tak. si jede svou linku. Jede se svoje. Jasně. No a uh, když teda začal schytat s těma klukama, tak uh, od nich teda pořád asi byly nějaké informace, protože ty byl jako prostě jezerní specialista spíš, takže od nich se dalo jako čerpat. Protože v té době už ještě tam byl i Venca Pešek, ne? Jo, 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 jo. Protože ten vlastně taky jako kovaný uh, závodník a tak, dlouholetej dlouholetý reprezentant. Jo. Je náhradník, Teďka je náhradník už. Ale moc se tomu nevěnuje, moc na ryby nechodí, jen tak pro zábavu na no tu oři jo. si zajde, ale jako závody ho nějak nelákají. Asi jediný závod, co chodí, je Koubák, myslím, že tady s Chomutovskými klukama jo. si nenechá ujít. A vy jezdíte Koubák vlastně? Jo, jo. A, a to je kdo? Kdo tam je? Teď jezdí? já s Pavlem a Marek Macholda. Jo, Mačolda, mm -hmm. Mačolda, já mu říkám teďka Mačolda, protože mě, kdy, ne, když mě... Když mě telefonuje, tak prostě mě se to občas oznámí prostě Siri, taková ta asistentka a calling Mačolda, calling Mačolda, jo. <laughs> No tak to je taky silná partička, jako no. Tak a hele, a, to závodění nějak máme probraný, nicméně a, mě zajímá, protože v mých očích jste opravdu jako specialisti jako na to jezero, jo. A jak třeba vy se na to jezero jako připravujete. Je, považuji to tady jako spíš jako ty vaše dvojice, jo, protože vím, že vy hodně jako spolupracujete s tím Pavlem, jo. tak jak probíhá taková příprava? No, je to asi 4-5 let, co jsme se dali dohromady. Dřív jsme právě byli tak nominačky, nomináčky, jestli já s Ondrou, eh, Pavel s Martinem, jo. A nějak se to různě střídalo. A jsme počkej, chtěli... počkej, počkej, nominačky. Vy jste se jako nějak přímo jako ro rozstřelovali, ro rozstřelovali. Jako... Rozstřelovali, kdo s kým bude. Jo? Tak a nějak... jak, jak, to probíhalo tady takovýhle <laughs> No, říkáme tomu nominačky, ale občas byl takovýhle třeba závod tady v Nedamově a já jsem si vzal Ondru a Pavel si vzal Martina Kočího. Jo. Jo a dobrý a toho. Ale ne prostě tím, jak bydlíme tady u sebe, tak je to jednodušší. A chodíme sem furt spolu na ryby, takže takže jsme si prostě dali do hroba spolu a chtěl jsem říct asi, že takhle, že, že Pavel neváže mušky. A jo, vlastně, to je další věc. Jako no, takže takže mu pro mě nevíc? deset, já, pro mě deset, pro něho je deset pro mě, a takhle, takže prostě všechno dvakrát. Ale právě asi to nás vyšvihlo, protože oba jsme hrozný soutěžáci. Mm -hmm. A teď ve finále máme stejný prout, úplně stejný šňůry, stejný vlasec, stejný mušky. Jak to, že ty chytneš 10 a já dvě? A, a tím furt závody prostě, furt jsme si dělali takový závody mezi sebou. Kdo chytne víc ryb? Kdo chytne větší? Kdo chytne víc druhů ryb? Jdeme na řeku, vylosujeme si každý půlku řeky a kdo chytne, až jako? kdo chytne pět druhů ryb dříve. Hezký. Takže plotice, vokou, tlouš, lipantr. No, takže i tady, prostě. A ono, když tady jsi tady sám a nemáš to srovnání, chytáš ryby krásně hodně, že jo? jo ale jo. už tohle, že se s někým. A jak to, že on má deset, já mám dvě, nebo obráceně. A přitom máte všechno. Takže táhání, takhle, takhle, jaký hloubce, Jasně. jakou barvu, a, ale prostě. Tak jednoznačně to soutěžení prostě jako posouvá člověka Jo, tím, dál, jak jsme jako, soutěžáci a jak jsme prostě takhle mezi sebou soutěžili, tak nás to furt hrozně posouvalo, až jsme se prostě vypracovali. No jo, jako v těch dvojicích jste jako prostě určitě na špici, jako jo, prostě, jo, pořád jste jako někde jako kolem té bedny, nebo vlastně jo, loni jste byli na bedně několikrát, jo, takže to je fantastický. jo. A teďka nás čekají vlastně ještě jedny závody, je Střebice a Naučili Dobrý. jsme se jako věřit těm svým sestavám, tomu svýmu tahání. Když nefunguje tahle sestava, tak tahle a tahle. No, ve finále to vidíš, jak se to zvrtlo v ty splávky a v ty eggy. Začíná to skoro vadit. Tě, jakože hmm. Už to není jezernímu škaření, už prostě nahodíš na splávek. Furt je to o tom, potřebuješ chytat ryby, potřebuješ si poradit. Ale už dřív ve třetím, ve čtvrtém kole člověk něco začal vymýšlet. Teď už po půl hodiny v půlka hmm, lidí z plávky na no. nahoděj seděj. Hmm. Jo? Teď si představ, že má, já jsem ty egy teďka zjistil, že jsem dostal před deseti rokama, když tady byli velšani, já jsem je nějak prováděl a oni řekli, hele, toto to funguje. A dávali mě ty egy. A já říkám, Jo, díky. Jo, dali mě celou krabičku. Já mám celou krabičku, potom ukážu. A prostě dali mě celou krabičku s, s šílenýma věcima, co u nich fungujou to bylo 2015, jako jo. prostě fakt 9 let na zpátek. A normálně jsem to, odložil jsem to a teka jsem to vytáhl říkám, ty vole, jsem to mohl mít už dávno, jako jo. Já můžu zodpovědně asi říct, že tři, čtyři roky zpátky jsme se k tomu nějakým způsobem Aha. dostali, nebudu říkat jak, ale opravdu jsme to měli první. Jo. to bylo, nikdy jsem netajím mušky, ani teďko ne, ve finále opravdu, Máme všichni stejný, jsou to prostě lurie, ať mm. je to žlutá, bílá, černá, že jo, oranžová, to takový ty základy. Jo. Ale tohle jsme si chuku tajili a bylo to hrozný, no. mm. Jak to prostě ty ry, ryby neznali, to mm. prostě je pravda, že vždycky tady takovéhle věci, jako, no proto mě třeba rozčilovalo, protože když se změnil ten systém ze třech závodníků na čtyři a najednou prostě závodníci se stali po uh, jedno kolo jako rozhodčíma, hmm. tak mě to jako strašně rozčilovalo, protože v té době v úvozovkách jsem byl na nějakým svým vrcholu, měl jsem nějaký svoje mušky a najednou prostě ráno mě někdo měřil, viděl prostě, jak tam kosím na rokerku prostě tlouště a odpoledne, odpoledne jo. tu rockerku měl navázanou. Jo, jo. Jako jo. Jo, takže, uh, Jo, tady na jezerech se to ještě dá jakž tak jako utajit, protože tam se jako mušky jako nějak nekontrolují, nebo ne, nekouká se na ně úplně, jo. No, takže jo, tak to, to, to jsem ani nevěděl, že se to měli takhle jako hmm, dopředu hmm. trošku, jako no. Hmm. No a když ty říkáš, že vážeš i pro Čapína, tak to vymýšlíš ty vzory ty, nebo ti do toho on nějak zasahuje a říká ti, dej tam trošku oranžové, dej tam trošku nějaké prostě. Jo, tak do toho jo? zasahuje. On je takový zapálen, on nic jiného nezná, on žádný sporty, nic, je jenom ryby. Hmm. Ještě má, že jo, doma Martu Čapkovou, který <laughs> s, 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 s udělal rybáčku, tak on jde dvakrát, třikrát týdne s ní na feeder, protože jí to baví, aby mohl jít muškařit. Takže on je každý den na rybách. Takže on si jako plusáky plní tím, že chodí na ryby. Tak. <laughs> To je sen. No. <laughs> <laughs> no, no. No a, ale... Ale, ale tím, jak je takový zapálený hrozně pro to, tak prostě to vidíš. On je na závodech, dělá rozhodčího, žádný telefon nic, prostě sleduje, jako když je tam prostě někdo dobrý, že jo, romanem, tak prostě úplně to ne, ani nemrkne, sleduje od začátku a úplně hrozně to vyčte, co dělá, proč to dělá, jak to dělá. tak sdělí, proberem to, jo, občas mu někdo ukáže nějakou taky mušku, nebo mu něco poradí, dáme hlavy dohromady, jo, takhle prostě, takhle se to prostě doplňuje. A já, já to se snažím navázat, no. no a, uh, Tebe to vázání tak baví, že prostě jsi schopen prostě to vlastně klonovat i pro něho? Tak asi. Je to, je, to, je to, potřeba, někdy mě to baví a prostě je to i relax. Tak jako. Je, je, to teda jako pro mě, jako když vážu sám pro sebe, a zvlášť třeba na nějakou akci. Nemyslím teda jenom závodění, ale třeba i na nějaký výlet, tak mě to jako strašně baví. Jo, když si plním tu krabičku. Horší je to, když třeba mě někdo požádá o mužky, protože sem tam se to stane, že chcou prostě přímo ode mě, a tak to přibývá pomalu. A to mm. teda jako bolí, když je potom dávám pryč. A jako, no, to jo. stejně. Jo. I když jsem to udělal, já jsem si řekl, hele, 50 korun. No jasně, jo. tím eliminuješ. A chceš to, nechceš. Jasně. A stejnak to chtějí. No, tak stejnak, jsem to zarazil. Já chci opravdu být připravený na závod, pro mě, pro Čapína, být připravíno, aby všechno doplněné, aby jsme měli ty plné krabičky. A, takže tím si zaberu veškerý čas a za, i za jako pěkný peníze se mi nechce prostě. Tak je to, je to držina, že jo? Jako, jo, jo. Spousta Lidí si myslím, máš že... takhle 200-300 si říkáš, někomu dát Dáš tomu všechno, jako kdyby jsi to dělal pro sebe. Mm -hmm. Nechce se mi. Bolí to. <laughs> no počkej, a jak jak čapína? <laughs> Taky platí. Pay, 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 pay. <laughs> tak my máme asi dohodu takovou, že on kupuje materiál a já vážu. Takže okay. potřebujeme tyhle hlavy, tyhle háčky, okay. tohle, přijde balíček a já jedu. Mm -hmm. Takže to takhle máme. A co, co třeba vážeš nejraději? To, co je potřeba, opravdu teď jsou, jsou lury, já. jedu lury za chvilku budou potřeba nymfy, jednu nymfy, takhle jako. Takže spíš to je potřeba, než... A, a když vezmu, když vezmu prostě uh, takové jako prostě uh, tajný vhled do tvé tašky, kolik tam máš krabiček? Jako na jezero, myslím teďka. Na jezeru, na jezeru mám dvě. Dvě? Dvě velký ty, ty jako takový ty průhledy. začaly být, no, ty být nový, takový plastový, velký, úzký, lehký. Mm -hmm. Teď jsem měl takový nějaký zavírací kufr, jo těžký, hrozný a když máš oběhnout dvakrát je střabice, tak, tak ramínko to cejtí. Takže jsem se snažil to nějak by z, dát, zredukovat a dát do malých plastových, ne malých, ale plastových krabic. A když trošku otajníme, nebo zkusíme otajnit tvoje chytání, co třeba chystáš jako na jezero? Kolik prutů chystáš a co tam jako dáváš? Nemusíš teda úplně detailně samozřejmě, ale prostě třeba kolik prutů a jaký šňůry? Mám z toho na 6 a myslím, že mi to stačí. Jo, teď koukám, jak kluci mají ty nový třinácti <laughs> Oni to, to mají 13, ale dávají to objedno, takže tam potom mají posledně tu šestku, jako jo, prostě sedmičku. Asi bych to nechtěl, nevyužiju. Jo, jo. jo. Všechny pruty mám sedmičky. Jo. Takže. A jaký pruty teďka používáš? No, hanácký pruty. Máš, jo. Mm, jo, mě vyhovujou za normální peníze. Vím, když jsme tady ještě MK Polesko, tak to byly jako Podnikatele, takže, takže, takže měli lumise nakoupený 23 tisíc jeden třeba, jo, tak měli tři, čtyři k tomu navijáky. To je jako drahá sestava. Ale hmm. A myslím si, že tu samou službu prostě udělají ty lehanácký pruty. Opravdu se myslím, má, že dobře, jo, tak za normální peníze, takže já jsem, já nemám potřebu nějak to měnit, takže mám asi pruty navijáky, od nich většinou prostě, jo, takže hmm. kdybych Kdybych člověk to dělal pro radost, tak možná mám nějakého Sage'e a Hardy'eho. A tak... jo, jako... jo, jo, třeba si řeknu, ale ty víš, jak člověk občas pospíchá, trošku se k tomu jak to, při těch závodech je to takový to, jo. Že se k tomu chová trošku jako zvíře, že občas no, jako v blatíčku. Bolí jo, mě to, prostě, jo, ale je to Na druhou stranu, že jo, prostě vykládáš o Lumisy, já mám jako svoje velmi oblíbený Galixo, mm -hmm. jo. jo, jo. Stop, devítistopou jako osmičku, jo, prostě ano. krátkou. Je to nesmírně výkonný prut, fantastický. A říkal jsem si, a já už jsem to někde zmiňoval, že to prostě nemůže nic překonat. A teďka, teďka prostě přišli SVGčka. <laughs> a to je prostě stejný. Jo, prostě když dodržíš jako váhovou kategorii, ano. jo, to prostě jako lítá neuvěřitelně. včera prostě Luboš, jsem házel úplně stejně jako Luboš, a Luboš je takový etalon, že jo, prostě toho ano. házení, a ten můžu říkat, a to byla sedmička SVG. Musím napsat Ježíškovi. No, no, to jako napiš, jo, to prostě jako fakt jako je neuvěřitelný. Průt, jako. Tam, ne? Ale on je a jistý starší, že jo. Na druhou stranu ty SVGčka už stojí 15, že jo. Už se to posunulo. No, ale že jo, zlomil jsem se, že? Mm -hmm. A oprava 250 euro. Jo. jo. Je tady teda pan Zelený, o tom už jsme se bavili několikrát, uhum. který dovede zázraky. Uh, to jsem ještě v té době nevěděl, ale prostě oprava 250 euro. Jo, když vlastně svého času uh, Sage říkal, že to je prostě doživotní záruka, nebo Janý Lumis to říkal, ale prostě uh, jako dodržet to, to myslím, už v dnešní době neplatí. jako Jo, jo takže jako ahanák zlomíš, jo, prostě je teda podmínka, že většinou musíš poslat celý ten prut na zpátek, aby oni to zapasovali, kluci, jo? Ale prostě díl stojí maximálně, já nevím, 15 tisícovku, jako jo, prostě, jo, hmm. když moc. A v záruce ti to samozřejmě dají jako zadarmo. No, no takže, anáky máš? Anáky, silvotry, nějaký super pět tam taky. Hmm. A klasika, takže těžká intermída, pomalá intermída, vůrovka a plovky plovka na splávek a občas mám i francouze připraveného. No. To je taky šílený, co? Já, no. <laughs> Ale když to funguje, když závodíme. No. Uh, letos jste ho použili vlastně tady? Teďka? Včera? Z chvilku tady na hrázi. A? Dal něco? Nedal. Ale, ale pocek jsem jednu možná dvě jsem, jednu škrábnu, jednu podsek, tak jsem věděl, že jsou pod břehem ty ryby. Tak jsem splávek a něco. To jsem chytil toho kojáka krásného, 63 cm. A to, to schytil na splávek? Na splávek 50 cm od kraje. Zaťukal, jo? No, jo, jo, jak jsem říkal, neří ťuk, <laughs> pozor, budu brát, tak jsem se připravil, pak se pomohl rozjel. A... Tak jsem nejdřív říkal, to je potočák, taková nějaká zlatá ryba, pak to je nějaký zaplísněný kapr, co to je, no pak... Koják. By jako jak. to oranžovo koják. To jsem v životě nechytil Krásná ještě. Jako, no, no uh, já právě <coughs> jsem měl informaci tajnou od míry Lukáše, že jako mu to právě na Francouze na hrázi šlo, mm -hmm. ale zkoušel jsem a tentokrát vůbec nic. Jako, jo. Prostě Luboš říká: uh, Já se to stydím jako tam dát, jo. dej to ty. <laughs> Je to je to je jedno. Člověk jako zkouší, musí se jako poradit někdy toho, který by dával, jako když je to plný si který máš pod nohama. No. Když závodíš, tak závodíš. Jako? Jo, jo. Co je povoleno, to prostě je potřeba tak, využít. Tak, je to jako, tak no. No. No a, Takže říkáš vázání, ty máš nějaký svůj prostě vázací koutek, pořád nachystaný, nebo jak to je? Mám takovou, takový starý baráček, takovou robenzonku, skanzen možná spíš. <laughs> ale chaloupku a teď jsem nějak rekonstruoval, tak jsem pod kroví si udělal celý nový podlahy, stěny, okna, tak mám v slávě prostě svůj pokoj celý, kde prostě si to poháry a fotky a tak. to prostě je moje místnost a je to skvělé v tom, že to máš to nemusíš nic uklízet. Jdeš, deset můh, oběd, obět, do dolů. Tu, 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 Vy si bobina, na jdeš. Přijdu, nic nedávají jdu nahoru a prostě si vážu. Já právě mám jediný problém, že já mám teda to štěstí, že mám taky svou vlastní místnost. Není to teda úplně sín slávy, ale jako mám, mám tam vázací prostě jako kout, mám tam prostě všechny tady ty krámy, aby šťastná, protože to je v takovým jako přístavku, že je to bokem. Ale já mám trošku problém, že vlastně když vážu, tak nejsou s ní. Uh, jak, jak, se na to tváří tvoje žena, jako jo, prostě, že se odklidíš, je v pohodě. Zvykla si už. Jo, je, to je, já nechápu, jak prostě celý život můžu takhle prostě si trajdat, rybařit, jo, jako fakt musíme poděkovat za tohle, protože... To je pravda, no. To ví, teď dva, tři roky zpátky jsme tomu věnovali hrozně. Všechny hmm. závody. Možná ne, že ne všechny, všechny bo, bo byl Turek, ten je 8, úplně 28, no, 28, 20, závod. Já třeba 25, ale stejně je to hodně. Je to hrozně času, hrozně hmm. peněz. Jo, takže food pryč. Já hmm. mě přijde že přijedu domů, posekám trávu, navážu dvě mušky a, a v pátek jedu. Tě. A tak týden, týden, týden. týden. No, já říkám, já právě teďka mě uh, Martin Martin je jeden z, z, kamarádů, právě jako z podporovatelů, tak já jsem říkal, že bych potřeboval takový ten přenosný pultík, víš, a že si to donést jako do toho hlavního baráku, vždycky vázat a bavit se zároveň nějakou rodinnou interakci mít, jako a potom to zase odnést, jako jo. Takže ty vážeš teda striktně jako v podstatě. nahoře, ale Maruška hodně čte nebo luští, takže ve finále si přijde ke mně, sednu do křesla, takže si tam jakoby Okay. Já to svoje, já to svoje. Tak to, to je dobrý nápad, pořídit křeslo ještě do vazárny jako pro manželku. <laughs> A kolik tak ročně navážeš? Máš to nějak zmapovaný? No, no nemám stovky určitě, možná. No. A když, když teda na kšev, tak minimálně 50+. plus. Tak. Ale to je prostě Takže jednou k... za rok mě jedou kecá, ale spíš ne. Když se teda bude ukázat, tak prostě za 70 vám uváže. A oni řeknou jo. A to je nejhorší. Po, to je nejhorší, no. Prostě potom už není výmluva, no, potom prostě, už není no, no, ale nechce se mi. Fakt, já spíš na to nemám čas a jsem rád, když mám tu svoji přípravu, abych mohl si říct sám sobě, nejsem tak pořádný a precizní jako kluci, Roman a tohle, jako, ale chci být připravený. A abych ho si sám sobě mohl říct, udělal jsem pro to všechno prostě. Ne, že to jsem zapomněl, to nemám. Jo? Takže chci mít ty krabice jakoby plný takže se tomu věnu dost a jako spočítaný to nemám, ale ta, ta nějaká tisícovka, 15 no. určitě třeba ročně to bude much. No. Nemáš rád volný místa v krabičkách, jo? No tak. <laughs> když to ne, ale když docházej, řeknu, mám třeba dvě, tři v oblíbení třeba a jdu na závod, tak určitě jich ještě prostě 10, 15 udělám. Kolik vážeš, to se občas taky ptám jako lidi, kolik vážeš jako série, po kolika ti muškách? No, když je vzor úplně stejný, ano, rozumím. kolik uděláš? No tak tu plnou řadu, no, abych jich měl úplně třeba 25, ale někdy, pojď, pojď. když mám trošičku času, tak jakoby jako na sklad úplně nevážu, jo, ale, ale ono to je, že dvě, dvě tři se ti nepovedou, nejsou úplně takový Zastřelovací, hezký, přesně, tak, tak, ale pak už víš, kolik třeba materiálu máš to po ruce, ne, že udělám dvě tohle a teď budu vázat tohle, tak udělám 25 mě, 25 Čapínovi a jdu na další třeba. To jsou strašné čísla. To jsou, já jako mám, jako že udělám od vzoru šest. Ale mám to stejný, že prostě minimálně jedna, dvě jsou prostě takový ja. neúplně dokonalý takový rozvazovací. takové to to, hrozný to. Nelíbí se ti tobě, hmm. rybám by se naopak třeba líbila. Ja, ale je to v těch hlavách opravdu, že ty nevěřím. Aha, hotovo. Aha, aha. A máš třeba nějakou takovou úchylku, že prostě aha. S těma muškama, když ju nahodíš, tak prostě jsou závodníci, kteří prostě použitou mušku už nepoužívají. Třeba do závodu. Jo, jo, dokud mi nerozcupujou, to, nebo se... Toto byla část epizody podcastu naviák, která je zdarma. Ale byla to jen půlka. Pokud chcete slyšet, vidět epizodu celou, předplatte si naviák na www.piki.cz lomeno Igor. Předplatné začíná na 123 korunách měsíčně a už teď je tam jeden zajímavý bonus, a jedná se o dalších. Odkaz na PIKy bude v komentáři nebo popisku. Děkuji moc krát všem za podporu.